Natátia lá. Oh my god, tem um jogo. Mas minha sempre não é Natátia lá, é pra tributo, é o sexteiro não. Aqui tá bem, né? É, abri. E ó, tá na e ó, mamãe, posso gravar o vídeo? Tchau. Tchau. É isso mesmo. Tá mamãe, que tá aí, tá mamãe, que eu lá lá. Ah, fada aí. Sentou. Fada aí. Mamãe, será que tá aqui, tá ali, já? Papá? Já é. Papá. Onde é que tô, Haruhi, que assiste meu vídeo? Tá com você todo, né? E aí, já que o nosso Roberto curte que é? Né? Né, mamãe, já. Tá aqui esse nome. Dáte to na pánvičku, opečete to a je to úplně jako úplně mnemozní. Já možná jsem to chtěla. Tady to koření. Tady to koření teda, tohle. Už jdi pryč. Děkuju. Jo, tady to. A jak to? Podpadňák takhle. Ale to strašně dobré. Maminka tam dává oregano. Ano, děkuju, ségro. Neboli růženko 77, děkuji. No. Máme sem dnes naší kočičku Elzou. Ukážu vám ji. Čau. Ještě není vidět obličej. Není vidět obličej, mami. Musíš obličej sem. No, tak to je Elza, no. Ona se strašně ráda pere. Ach, prostě je to pár síra s nějakým kořením a poslejte, je to úplně skvělý. Dobro, určitě to zkuste. Já teda tak o něm. A myslím, že bych půlka stěhat, že vám to fakt bavit nebude. Jo. Jenom jestli... No a já tady takhle hodně koupám. To je pro mě to. Mám ještě jednu pozdrav do videa. I já. I ty, protože jsem nenatáčela. Já to zapomněla za to knihu. Ty se pořád jim, já jsem tak jako natáčit, když jíš. Ne, jim i tak. To může být trochu silavý. Já to měla moc mnoha konfliktů, jak to obličej. Mami, podáš mi prosím tě sůl? Sůl? Jo. Ne. Jsem tu. Ne. Prosím. Ne. Prosím. Ne, pro mě. Mně to silavý, víš. Sírový. Syrový. Syrový. Víš, že tě v tom videu potom všichni uslyšejí, že jo? Ne. Dej mě pochválí, že ti zakazuju sůl. Ne. Nemaskej. Tak on budu chvíli sticha. On nechal nás, abyste se užívali zvuk televize. Ačko, budu hrát na kytaru. Já. A teď nakonec našeho videa a ahoj.